Zdravím, já jsem Super Krvaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a možná se naučím po těch desítkách tisíc bitev i řídit jednou. Ale teď to nebude. Každopádně mapa studánky a já jsem opět sáhl do bezkrvaťácké, tedy free to play garáže, takže máte i možnost znovu nahlédnout, co by se ve vaší free to play garáži mohlo objevit a třeba jestli je to dobré, nedobré, nebo jaké to vlastně je. Dnes se podíváme v roli free-to-play hráče na stroji IMX 1390, což jistě víte, je francouzský devítkový zásobníkový lehký tank. Takže na scouty se podíváme. No a co je to za stroj? Je to stroj, který je vybaven zásobníkem, jak vidíte, zrovna ho přebijím. A trvá vám to zhruba těch 21 sekund, 21 a půl, tak nějak. Což je v pohodě, protože to je tak čas, kdy za polovinu toho času se despotnete, dalších 10 sekund můžete využít ještě k nějakému přesunu. Žádný problém. Potenciál toho zásobníku je 4 granáty po 240 poškozeních, v tomhletom je to trošku old school, ale je to pořád OK, protože de facto na ten zásobník vydáte skoro tisícovku, což už pořádně hýmne žlučí jakémukoliv stroji, jakémukoliv tankistovi. Tohle ten stroj je s námi ve hře už strašně dlouho, protože přece jenom ti francouzští lajti už jsou docela vousatí. No a teď jde o to, jestli ten stroj má stále co nabídnout, na to, jestli má co nabídnout, pokud hrajete free to play. Tamhle Leopard, nakonec jsem ho nestihl, ale alespoň asi z něj mám. Já myslím, že stále má co nabídnout. Ten zásobník je nejenom zábavný, ale je účinný. Samozřejmě nikdo nepočítá při penetraci, kterou máte docela bídnou. Nebo ne docela, ono tam máte 205 mm se základní municí, což je HPCR-ko, premiové také HPCR-ko, tam je nějaký 248, 245, 240, takže také žádná hitparáda, ale tohle to je prostě čistý light, tady vůbec nemáte ambici střílet někoho zepředu, samozřejmě i to se může stát, ale snažte se potkat zepředu tak možná Leoparda. Rozhodně ne nějaké prostě heviny a podobně. Od toho máte tu mobilitu 64 km směrem dopředu, 23 km směrem dozadu, abyste nepřítele překvapili, přepadávali, takzvaně nachytali na švestkách. No ale samozřejmě je to i scout, který je schopen, řekněme, té asistence, byť rozhodně bych se nebál ho nazvat i damage dealerem, ten zásobník, ať se to nezdá, ať se říkáte 240 poškození na výstřel, to je nic, ale skutečně tím, že je to zásobník, tak je potřeba to trošku počítat jinak a pokud děláte všechno správně, tak prostě těch 900 až 1000 poškození na ten klip dáte a nikde není psáno, že během třeba té minuty nemůžete ty zásobníky dát dva a to už je skoro 2000 poškození. Jsem se tamhle snažil nějak zaměřit tu kobru, ale spíš jsem hlavně nechtěl střílet. Nakonec grilla jsem tady nasvítil za 437. Co bych určitě, řekněme, nepochválil na tom stroji, tak to je dohled. Jako 380 metrů na týru 9 u skauta. Pokud jste si dívali na předchozí video, tedy snad to bude předchozí, se Škodovkou T50, devítkové československé metko zásobníkové, také jsem ukazoval to z pohledu free-to-play hráče, free-to-play garáže. No tak to metko má dohled 400 metrů. A vy jste scout a máte dohled jenom 380. Takže to docela zamrzí. Vy samozřejmě to doženete nějakou tou kamufláží, ale i přesto. Ten základ je důležitý, protože pak podle toho musíte mít ještě lepší posádku, vybavení, případně žrádelko. Jak vidíte, já tady hraju low cost, to znamená žádné žrádelko, žádný croissant, kávička, nic takového. Takže doufám, že naši něco tady budou střílet, protože já jsem tady v takové pozici, která není vůbec špatná, možná si můžete zkusit zapamatovat,
A to z toho důvodu, že vy spotnete všechno, co projde tady u Redliney, právě protože tady je ta mezera, přes kterou prostě spotnete všechno. Navíc vy spotnete už tamhle řadu tanků, které projíždějí do toho rohu a myslí si, že jsou v pohodě. No ale nejsou. Zároveň spotnete každého nezbedníka, který by vyjížděl tady. Případně takové ty nezbedníky, kteří se snaží vyrojit tady, jako je třeba to VTčko, ta wafle. A kdyby náhodou někdo pronikl a jel by tudy přes ty křoví, tak vy ho spotnete opět jako první. Výjimka je, když vám někdo tady jako tak ošklivě najede až sem, tak teoreticky by vás mohl spotnout na proxy, ale to by muselo být něco hodně placatého, malého a moc to hráči nepraktikují. Takže z tady té pozice, ono se to nezdá, ale podívejte se za mnou, já tam svítím ty tři stroje, grill 15 zničen, 300 assist. Teď tady svítím tu M103, podívejte se, ten prostě za normálních okolností s normálními spoluhráči by už byl 20krát mrtvý, ale dobré, naši tam se věnují jiným, máme to všechno, zdá se, pod kontrolou. Takže už jenom čekám, kdy konečně ta M103 skončí, snad jednou. Ano, vidíte, že je to čistě všechno moje asistence. Ještě abych se vrátil k tomu stroji. Intraclip reload není vůbec špatný na Francouze. Vidíte, co jsem říkal, Leopard jsem přijel, já jsem se nespotl, jeho jsem spotnul, on kouká jako bagr na tvrdou hlínu, nechápe, vymazán, hotovo. Vůbec nechápe, kde bych mohl být. Protože proč? Přece ta M103 projela už po té redline a nenašla žádného skauta. Tady borci projeli tou užlabinou. Opět žádný skaut a ani ten Leopard mi předtím nenašel. No a já už si tady dodělám toho krana. Mám ještě dva pokusy. Rovnou to vyšlo. Kran je ze hry a je to 10-9, přičemž před chvílí to s námi vypadalo všechno špatně. Jenže když máte 13-90, tak je život přece jenom veselější. Nevím, jestli jsem to dořekl, Intraclip Reload 2.21, na Francouze velmi dobré číslo, když jsem předtím vzpomenul tu Škodovku, ta samozřejmě je na tom lépe, ta má nějakých 1.8 sekundy, ale přesto na Francouze, kteří běžně mají třeba 3 sekundy Intraclip Reload, nebo i třeba více, tak je to super. Tak. Trošku vzduch pročištěn, wafle mi někam ujela, ale já si tak říkám, že ona asi odjela někam hodně dozadu, že už nebude pušovat. No a já jsem si říkal, na tu 268, co tady já vymyslím, no ale když tady mám křoví, tak toho využiji. Ale on mi někam zajel, jo, už je tam, zdrhnul, nevadí, přebiji si. A zkusím to z jiné strany, protože proč? Protože mám tu pohyblivost, jak jsem říkal, 64 km dopředu, sviští to, drandí to, ještě mám nějaký assist. A uvidíme, co tady ještě dokáži. Samozřejmě, že někomu se nemusí líbit, že třeba máte na základu i na Goldu APCRka. Má to samozřejmě své výhody, ale i své nevýhody. Spotnul jsem tady Artinu, ona mě ne. Alespoň to tak vypadá, trošku jsem se lekl, jestli tady nebo někde wafle. Znáte to, to je taková ta první půl sekunda. Takže přistupuji k tomu zodpovědně, doměřím, ta přesnost toho dělá nic moc. Ale já už tady nebudu riskovat, přece jenom já se potřebuji zbavit té Artiny a nechci, aby mi zbyl jeden granát, nebo zbyl, abych musel nabíjet a on byl ještě na ránu ode mě. Takže vystřelil, super. Není to ta desítková artka, která má zásobník, ale stejně by nestačil nabít. A ta rychlost, se kterou já tady dodělám tu Artinu, proto je ten stroj alespoň v mých očích tak ceněn, protože vy, co by scout, byste měli lovit ty Artiny. A samozřejmě, když jsou tam dvě, tak to už je horší. Ale pokud třeba máte dost hápek a nebojíte se, můžete i hramovat, pokud to není třeba německá Artina, ale do té francouzské by to šlo. Víte, wafle je tady. Dala mi za 647 polibek, což je nemilé, ale nedá se nic dělat. Já alespoň vím, kde je. A on dělá
tu chybu, že se snaží ujet a to dělat nemá, protože já si ho tady mohu domasknout. Já myslím, že ho kolegové dodělají, já tady budu věnovat svoji pozornost té Artině, pokud tedy naši tu wafli nelikvidují, tak to udělám já a zkusím do té Artiny. 261 už byla rychlejší. Mám tady tankistu hrdinu, mám tady hlídku, každopádně AMX 1390 na stránkách výsledkově to zlé nebylo. Za prvé čtvrtý na poškození 2344 3 kg a 1409 base expů. To asi nebude za to poškození, ale vidíte, samozřejmě 2344 to není žádný bambilion, určitě dá se nastřílet více. Na druhou stranu já jsem tady byl spíše tentokrát za toho spotera. No a nakonec 6428 asistence, to znamená kombinované poškození nějakých cca 8700, to si myslím, že není zlé, navíc i vyděláte, pokud byste měli prémiový účet 55 000, jsem vydělal, kdybych ho neměl, tak i tak je to za nějakých 33 000 čistého. Tenhle ten stroj za mě jedna z nejlepších možností, pokud chcete lighta a nemáte prémiový účet, hrajete to free to play, tak jedna z nejlepších možností, tier 9, zábavný, kvalitní, co víc byste chtěli, já hodnotím 9 z 10. Napište vy do komentářů, co si myslíte o tomhletom stroji, pokud ho úspěšně aplikujete na publiku v bitvách, jestli ho máte v garáži, nebo jestli ho plánujete. To je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších podobných videí nebo standardních recenzí, replayů či návodu z vodka.